První centři už jsou připraveni, Petr Vrána, proti němu Jan Hruška. Hozeno a začíná další hokejová klasika v play-off mezi dvěma největšími kluby. Bartejs už je na ledě. Pokračuje klasická přesilovka a teď pálí Hlinka. Čiliak neví, kde má puk, ale zvládli dorážku Kumstáta. Ještě Hlinka a je to gol. Sparta vede 1-0. Jaroslav Hlinka dává 51. gol v play-off. Ta smyčka se neustále utahovala kolem Čiliaka. Na začátku celá ta trojce Komety bránila skvěle, nepustila vůbec tu pětici útočníků k zakončení. Nebyla tam žádná velká šance, ale nakonec přišla ta smyčka, která se utahovala kolem Čiliaka. Tohle ta byla první šance Kumstáta, potom si pech všiml Hlinky, který tam stál úplně sám u tyče. Poslal mu rychle tu přihrávku, která byla do úplně prázdné brány. Nikdo si ho nevzal, ani Bartejs, nikdo si nevšiml, že tam je Hlinka úplně sám. Ta přihrávka měla oči. Byl to pech, ale Vrána, který naservíroval do odkryté branky právě Hlinkovi. Nejdřív tam pracoval Kumstát, potom Vrána objel bránu a Jaroslav Hlinka byl skutečně nekrytý. Chvilička stačila a v čase 4:03 otevírá Sparta skóre téhle série. 150. utkání ve vyřazovacích bojích to zdobil gólem. Řepíková střela a Sparta vede 2:0. A je to další bod pro Jaroslava Hlinku, který nabil Řepíkovi. Spartanský útočník si odstoupil mezi obránce, odkud vypálil a 32 sekund po gólu Jaroslava Hlinky přidává druhou branku. To je začátek jako hrom, Kometa se ještě ani neprobrala, už prohrává 2:0. Neuvěřitelná rána, která se povedla Řepíkovi, byla ale tečovaná, nevím jestli těsně před bránou, ale bylo vidět, že Čiliak neviděl vůbec nic, ta rána se povedla. Klasická přesilovka Komety, pokračuje Krejčík. Vincour. Před brankou je Němec, který se teď dostává k dorážce a dává gól. Vojtěch Němec využívá přesilovku a snižuje na 2:1. Čas 22:05. Dlouhý nápřeh od modré čáry, nakonec zcela, která zůstala Peprnému přilepená na betonu, na tom pravém betonu u pravé tyče. Tam ale byl už připravený i Vojtěch Němec, který zvládl tu situaci perfektně. Teď vidíme ten dlouhý nápřeh a střela, která šla po ledě, dobře vystřelená na tu první tyč. Nebyl tam vůbec žádný obránce, to byla obrovská chyba od spartanské defenzívy. Nedomlel byl moc vytažený do středu hřiště, v tu chvíli tam byl Vojta Němec úplně sám a ten puk zpátky strčil za Peprleho záda, tak jak zvládl tu situaci Peprle před chvílí, tak na tohle už byl krátký. Měňuje si s Krejčíkem pozice, Nedomel už je na ledě a půjde tam zpátky na trestnou lavici, protože tohle už byl jednoznačný faul. A podívejte se na první melu této série, Nedomel proti Vincourovi. Ostatní se uklidnili, ale Nedomel s Vincourem dotáhli tu bitku až na led, až do pokleku a problém je ovšem ležící brněnský obránce, kterého tam Nedomel atakoval zezadu, proto ta bitka, proto emoce na ledě. Ale ten se pořád nezvedá, je hodně otřesený, všichni se snaží mu pomoci. Uvidíme z toho opakovaného záběru, ale v první chvíli to vypadalo, jako kdyby nechtěl ho sestřelit. Podívejte se, Nedomel z trestné lavice a jednoznačně musel vidět, co dělá. Vidět, ano, přesně tak. Tohle je na vyšší trest, protože tady se hráč nemůže bránit. Zezadu ho atakoval zcela hrubě a Kováčik to je, Josef Kováčik vůbec neměl šanci se na tenhle střed připravit. Erat. Krejčík. Nečas a je vyrovnáno, Martin Nečas. Nejmladší útočník této série vyrovnává na 2:2, čas 55:41. Puk se mu odrazil přímo na hůl. Nakonec tenhle signál, který Libor Zábranský vymyslel, to, jak si to říkal, přeházeli centry a ono to vyšlo. Nahození puku od modré čáry. Bylo vidět, jak Nečas ten puk sledoval, viděl, jak mu skočil myslím nejdřív na nohu, hokejku na ledě, tak, aby mohl dorážet a skvěle za Peprleho záda dostrčil ten puk a srovnal stav na 2:2 a Sparta se teď bude muset schopit, protože to by pro ně byla
To by pro ně byl krutý zápas po té první třetině. Gernát. Zohorna a má tam Maleta. Zohorna, Maleta, je to 3-2, Kometa obrací skóre. Drobná chyba na modré čáře, kdy obránce Sparty chtěl puk chytit do ruky a zastavit hru už na té útočné modré čáře. Z toho byla obrovská chyba. Přečíslení 2-1, které vyšlo na zakončení. Zohorna s Maletem se tam objevili srovnání tak, že mohl střílet bez přípravy a to se jim povedlo. Jediný Kanaďan dresu Komety, Alexandr Malet, dostal přihrávku od Zohorny a prostřelil Peprleho 3 minuty a 8 sekund před koncem třetí třetiny. Skvěle sehraná situace 2-1. Viděli jsme tuhle situaci v tomhle zápase možná 3krát a Kometě zatím moc nevycházela. Teď tím vyšla ale famózně. Tady jsme viděli Mikuše, který sáhal pro ten puk a nakonec umožnil to přečíslení 2-1. Skvělá přihrávka Zohorny na Maleta a tvrdá střela příklepem. Puk prolétl za Peprleho záda. Tady nemá cenu nic vymýšlet. Tady je prostě potřeba jenom zakončit střílet. Vránovo vhazování, Kotouč na modré čáře, Řepík pálí a Čiliak lapačkou zastavil tuhle tvrdou ránu, to byl záklop večera a Sparta už to nestihne.